Tak oslavy probíhaly dobře, určitě byla to pro mě poprvé a skvělá atmosféra, takže já jsem si to moc užila. Já jsem šla už o půlnoci domů, ale i tak jsem byla hrozně moc ráda, že jsem mohla být toho součástí a vážím si celého týmu a všech lidí vlastně, co nás podpořili tento týden a ta oslava proběhla dobře. Je to neuvěřitelný, ani jsem na začátku nevěřila, že to takhle může vyjít a jsem hrozně moc ráda, že jsem to dokázala. No, tak nevydržela jsem nejdýl, asi díky tomu nachlazení a ne, úplně jsem to nepřeháněla, přece jenom ten zdravotní stav není na to, abych hodně pila alkoholu, takže jsem to měla docela decentní. Tak bylo to jiné, samozřejmě já jsem byla z dřívěška zvyklá, že jsem se aspoň jednou objevila na kurtu a to se letos úplně nepovedlo. Na druhou stranu jsem ráda, že jsem mohla pomoct týmu se dostat vůbec do toho finále a to finálové utkání jsem si užila i na lavice, bylo vyprodáno a samozřejmě ta atmosféra mě tam zatáhla taky. Oslavy byly velký, bylo to moc hezký a takový přesně, jak jsme si to tak jako naplánovali, jak jsme chtěli. No, možná malinko v tom, že jsem si častokrát za ten večer uvědomila, že už nikdy vlastně s nima nebudu slavit, takže to bylo na jednu stranu smutný, ale na druhou stranu zase jsem měla spoustu krásných jakoby emocí a zážitků s tímhle týmem skvělým, na který nikdy v životě nezapomenu. Ne, to ne, jako spíš emoce a spíš to, že jsem tam ty lidi všechny viděla, že prostě, jak už jsem říkala, že to bylo úžasný a jako všechno bylo takový pozitivní a fajn. Máte vlastně nějaký zápisník za ten konec nebo něco takového, nějakou rundu třeba? No včera ne, ale byli jsme na večeři, která byla samozřejmě na mě a na Lucce, takže jsem platila večeři. No jelikož jsme začali celkem dost brzo, už včera hned po zápase, tak jsme museli chvíli trošičku zbrzdit, když jsme přišli do toho baru, ale bylo to takový jako vždycky, když je oslava teda u mě, já když jako oslavuju, tak oslavuju prostě naplno. Jo, odcházela jsem z holek poslední samozřejmě, ale nebylo to nějak úplně pozdě, jako myslím, že ve 2 hodiny jsem už byla na hotelu. No hezky, já. Nebylo to tak úplně do rána jako někdy, ale tím, že jsme začali brzo, tak to bylo náročný stejně a já si vždycky nejvíc užiju, když vidím, jak si ty holky tu oslavu užívají sami, takže já jsem s oslavou velmi spokojen. Tak nedokážu říct takhle brzo ráno potom, no brzo ráno, no nebylo to hezký, protože všechny ty oslavy byly nádherný, jo. Každá byla jiná, takže, ale určitě samozřejmě taky je to, když někdo se loučí, takže to, určitě to bylo hrozně hezký. Abych se přiznal tak vůbec, já si myslím, že tak vždycky třeba za 2 dny a potom někde doma v klidu na zahradě, tak člověk si potom zapřemýšlí, jak si vzpomene, takže mě to pak vždycky dojde po pár dne. Holky to rozjeli, takže musím opravdu pochválit, jako jo, že všechny se do toho pustili a vlastně to strhli spíš oni, že začali tancovat, takže bylo to všechno podávat.